spisovatel Dan Hrubý. Můžu? Co pak? Švestičky. Švestičky. Já nevím, začnu jinak. Dan Hrubý, novinář, začínal ve Studentských listech, potom byl asi 40 let v Reflexu a mezi tím ještě příloha Lidových novin a tak dále. Zkrátka známý novinář, který posléze začal psát knížky o Praze. Chceš to nějak okomentovat nebo? No tak ne. Já jsem se tady narodil jenom kousíček tady od Malostranský besedy, taky vlastně veškerý ten děj těch knížek se odehrává tady na dohled, často jenom na pár metrů. Ale co bylo podstatné, já jsem vlastně asi jako každý kluk, který se zamiluje do knížek, a každá holka samozřejmě, to se zamiluje do knížek a od dětství k ním čichá to lepidlo a to říkám si, ty musíš být spisovatelem. A určitě už jsem si vysnil, už jsem měl i takový plán, jak budu dostávat ty Nobelovy ceny za literaturu. Jedna se dává. A no já jsem dokonce... Chtěl víc. Já se přiznám, že jsem v dětství měl promyšleno, že budu mít poličku, aby se mi tam vešly. Ze který sundám autíčka, ale potom budou ty Nobelovky. Ale já si myslím, že se toho dožijete. Vy jste mladý, vy vypadáte strašně mladě. Tak vás. My se tam bavili o první republice v zákulisí, tak víte. Ale samozřejmě ten osud vzal tu cestu, která potká 99,9% ambiciozních pisálků, jestli to tak můžu říct. Prostě začal jsem psát a psát, jak to v té adolescenci, v pubertě, v začátku vysoký člověk, školy člověk má, ale najednou jsem zjistil, že mi to strašně nejde. Že si neumím ty příběhy vymýšlet, že kdykoliv se o to pokusím, tak z toho vznikne úplná pitomost. To jsem musel sebe kriticky uznat. A že se ze mě ten spisovatel teda nikdy nebude. Ten fabulující. No, protože když tady na to navážu, takovým motem tady těch knih, je, že člověk si nemusí příběhy vymýšlet. Stačí poslouchat, co vyprávějí druzí. A když dobře posloucháte, tak vzniknou takovéhle knihy. Já jsem najednou takhle, přišel to nejsou všechny, jo? Těch 1500 stran to není všechno. Jo, říkají, že jsem grafoman občas. Teda žena to říká. Je plné krásných příběhů. Takhle, když teďko začnete, tak do Vánoc máte čas přečtenou. Ne, já jsem jako novinář vlastně najednou v jednu chvíli přišel na to, že by někoho... Já jsem tomu nevěřil, že by to někoho mohlo zajímat. A najednou jsem přišel na to, že lidi zajímá, když začnu popisovat příběhy vlastně obyčejných lidí, nejen slavných lidí, ale lidí úplně obyčejných, kteří ale prožili něco dobrodružného, něco zajímavého. No dobře, tak co tedy by se tady dalo najít kolem Malostranský? Tady museli by žít strašně zajímavé figurky. Figury nebo figurky? Já vím, lidi se ptají na figurky, jo, a možná to i do tohohle pořadu aspoň trošku zapadne, ale... Tak figurky. Malá strana, to jsou figurky vlastně od dob Nerudy. Tady například v Nerudově ulici, jen kousek nad námi, žila paní Majerová a tam milovala svého jezevčíka. A když chudinka jezevčík umřel, tak paní Majerová si ho nechala vycpat. Ale nejen to, ona si nechala vyrobit takový skateboard v 70. letech, myslím, ještě nikdo nevěděl, co to je, takže prkínko s kolečkama. Jako Walkman, no. K tomu si přivázala vodítko a s tím jezevčíkem dál chodila, jak byla zvyklá na procházky po Malé straně. Byla tady... Benčit. A nemusela uklízet aspoň, takže to mělo svoje pozitivum. Já dneska musím říct, je to jen pár desítek hodin, co umřel nejstarší rodilý malostraňák, pan Karel Laváček, tehdy to byl ještě Laváček, který si pamatoval i Masaryka a já si zase od něj pamatuju krásné vyprávění, když zdravil Masaryka, který kráčel z hradu Vlašskou ulicí dolů na tržiště, tak ho pozdravil. Dobrý den, pane prezidente. A Masaryk mu říkal, ahoj chlapče. Pan Laváček oběhl Břetislavkou. Nadběhl panu prezidentovi, aby ho ještě jednou pozdravil. A říkal, dobrý den, pane prezidente. A Masaryk mu říkal, kluku, tebe já už jsem někde viděl. Ale ten mi například no vypravoval ve Vlašské ulici paní Skřivánková, jestli teda můžu ty postavit. No.
paní Skřivánková, tak ta si zase umanula, že musí, už to byla starší dáma, umanula si, že musí trénovat na to, až zesne, až zemře. Ano. A pořídila si rakev, která chtěla být i pohřbená. Tu rakev si dala doma na židle, a každou noc v ní spala. Takhle to trvalo v rámci asi tréninku. V rámci tréninku na smrt. A až jednoho dne se nějak v noci asi převalila, či co, rakev se neklidná noc byla. Rakev spadla i s paní Skřivánkovou, ta si zlomila krček a skutečně zemřela. Což není historka veselá, uznávám. No ne, tak jako a taky jsme měli, jsme měli tady na Novém světě pravděpodobně nejvyššího muže světa, kdysi. Měřil 2 metry 80 cm, jmenoval se Horák, křestní jméno se nedochovalo. Příhodné jméno. Ano, ano. A alespoň se o něm traduje, že kostru už za života prodal Akademii věd a peníze propil. No tak papr mě chtěl urychlit ten okamžik, kdy bude předávat k výzkumným účelům své tělo. Je to možné. No ne, a tady je žilo samozřejmě spousta slavných osobností, že jo? Rilke, Mácha. Rilke ani ne, to máme spojenýho se Starým městem. Dobře, no tak. Ale tak třeba bratři Čapkové, že? Když jsme pravda. Bratři Čapkové tady, až do chvíle, kdy bratři vybudovali na Vinohradech svoji dvojvilu, tak žili vlastně od roku 1905 tady na Malé Straně s babičkou, dědečkem, maminkou a tatínkem. A jestli tedy můžu, tam je... Můžeš, no. Můžu. Maminka bratrů Čapkových a Heleny Čapkové, jejich sestry, byla asi poměrně zvláštní a komplikovaná bytost, řeknuli to eufemisticky. Nicméně svého Karla jako nejmladšího ze sourozenců strašně moc milovala. Říkala mu Iček, Ičínek. Ostatní dva starší sourozence dokonce trošku přehlížela. No nicméně sestra Helena vzpomíná, že přibližně až do 14 let Karla Čapka oblékala do dámských šatů jako svého milého. Byla napřed, ta dáma. A pozor, když jsi zmínil Rilkeho, ano. Tak to je třeba říct, že vlastně to jsou dva velikáni literatury. Jeden velikán české literatury, druhý velikán německé literatury, německé poezie. A zvláštní je, že maminka Rainera Marie Rilkeho měla úplně stejnou, a teď já nevím, jak to nazvat, co to je, jestli slabost možná. Pro dámské slabost, je, ano. Takže velký německý básník taky přibližně do 15 let pobíhal po Praze v sukínce. Viktore, vás oblíkali normálně, jako v pohodě. Ano. Ano, ano. Ale počkej ještě k tým mamince Čapku, tam já jsem slyšel, že to byla jako komplikovaná osobnost, zejména co se užívání... Ano, tak tady jsme otevřeli, nebo ty jsi otevřel tady téma drog a vlastně hrozně smutný téma a je pravda, že maminka bratru Čapku byla závislá na morfiu a konec konců to i vedlo pak k jejímu úmrtí. No. Ale to ne je, víte co, to je věc, která je... Když o ní člověk mluví v několika větách, tak to dostává takovej bulvární šmrnc. Ne, a to bych hrozně nechtěl, aby to mělo. No. Tak vychovala dva geniální bratry, kdyby nic jiného. Ne, dcera Elena ve svých pamětech píše, že vlastně její odchod byl pro rodinu ulehčením. Až tak to tam bylo. No počkej, ale já jsem si totiž přečetl tady Mordy i jiné knihy. Mě strašně zaujalo, že v Praze žil Čapek, nebo sňatkový podvodník, který se za Karla Čapka vydával. Jo. Měl načtené patrně jeho knihy, oblboval těm dámy a sliboval jim manželství. Oblboval, ano, oblboval. Načtenou měl, takže byl to minimálně vzdělanec. Odborník na Čapka. No tak já nevím, nakolik měl načteno, teda to zase... Ale jisté vzdělání měl, protože k povolání sňatkového podvodníka nepochybně jisté vzdělání je potřeba. To ano. Asi zvlášť, když se pohybuje ve vyšších kruzích, jak se i tehdy říkalo. Je to vlastně zvláštní věc. Jeden z nejslavnějších podvodníků sňatkových první republiky se jmenoval Karel Čapek. Narodil se ve stejném roce 1890 jako Karel, spisovatel Karel Čapek. Lišili se tedy kromě talentu snad jenom tím, že podvodník Karel Čapek měl hlavu jako koleno. Karel Čapek
měl vlasů dostatek. A tenhle Karel Čapek se vydával tu za štábního kapitána, tu za majitele dostihové stáje, tu za lékaře a velmi často také za spisovatele Karla Čapka. Až došlo, tuším, v polovině, v roce 1936 vlastně, ke scéně, která je asi pro život sňatkového podvodníka paradoxní a zákonitá a zároveň, totiž, že se sňatkový podvodník jednou jedinkrát v životě zamiloval. Zamiloval se do jakési chorvatské dívky, a před kterou vystupoval jako spisovatel Karel Čapek. A když ho dívka odmítala, tak v Davidské kavárně na Kulaťáku, dneska v tom domě v Davidcích je domov seniorů, tak ze zoufalství se pokusil o sebevraždu. Prosím tě. No. Jak to dopadlo? Dneska tady dopadlo se každý pokouší tak o sebevraždu teda. A všechno dopadlo z nešťastný to, lásky. Dopadlo to dobře, samozřejmě. Lásky, no. Dopadlo to dobře pro všechny Čapky, kteří byli ve hře. Protože nebohá dívka vyběhla ven a začala křičet spolu s personálem kavárny, že spisovatel Karel Čapek právě spáchal sebevraždu. Ano. Ta novina se nesla Prahou, až se musel tedy spisovatel ohradit, že respektive ještě dřív to zjistili novináři, že tenhle Karel Čapek není ten Karel Čapek. Ale možná jedna věc ještě u něj, je to vlastně takový literární obraz, ale policie tohle Karla Čapka celou první republiku moc dobře znala, neustále ho zavírali a neustále ho také pouštěli, protože ženy proti němu odmítaly svědčit. Krásný. Ačkoliv... To byl podvodník. No, ty jsi mě počul nějaký fotografie dobové, protože ta kniha je plná nádherných, neuvěřitelných, unikátních fotografií. To je kdo? To je vypadá tak? Další z legendárních postav, které jsem vybral. Jmenoval se Josef Rousek a tenhle ten pán, který by si podle mě oproti mnoha jiným, kteří jsou dnes vyznamenáváni, zasloužil in memoriam státní vyznamenání, zachránil během svého života na 200 tonoucích lidí. Aha. Bydlel v domě, možná ho mnozí znáte, u Karlova mostu, u Válečku nebo u obrázku Panny Marie. Je to ten nejbližší dům ke Karlovu mostu, kde jsou lucerničky. Původně to byl obuvník, pak získal koncesi na půjčovnu lodě, kterou si na kampě založil. Jisté je, že jediné vyznamenání dostal v roce 1921 od pražského policejního prezidia, tehdy měl na kontě už 52 zachráněný. Mm-hmm. V roce 31 už se ví, že měl 102. a 103., když se převlhla loďka s 3-4 dětmi. A do konce svého života v roce 42 to dotáhl na 200 zachráněných. To je úžasný. A kdyby paní Švandová se šla topit do Vltavy, tak mohl mít 201. Ale já jsem šla do Labe. No, když říkám, kdybyste šla do Vltavy, kdybyste si trošku zašla, abyste někomu dělala radost, tak to mohlo takhle. Tehdy bylo zvykem páchat sebevraždu skokem z Karlova mostu, což se nám dneska asi nezdá, ale... A taky je třeba říct, že lidi neuměli plavat a lodička tam u jezu se každou chvíli překotila. Jo, takže těch zachráněných. Musím teda říct, že zlé jazyky o panu Rouskovi dokonce tvrdili, že on ty rodičky vyráběl, že schválně dělá vachrlatý. A jo, takhle. Jo, že navrtává. Navrtává dírečky. Ne, že ještě navrál, 15 vrtejka měli... budu mít... Já se v lodích nevyznám, ale že mají buď úzký nebo široký kýl, takže jsou prostě takový vachrlatý, stačí se nahnout šup a už jsou ve vodě. A přiskočil a zachraňoval. Pan Rousek zachraňoval a novináři ho milovali, takže novináři každý jeho úspěch zaznamenávali. Jo, ano, rozumím. Ano. Ale myslím, že je to pomluva. No jistě, samozřejmě, jak by mohli. Ale mimochodem těch domů, ty si pak objevoval domy, ve kterých se stávaly nějaký mordy. Když se řekne nějaký mord, tak mě napadne Jedová chýše. To je tak spojený, ne? Tam se scházela pražská galerka, tam to muselo vypadat. Tak Jedová chýše je samozřejmě pojem, ale samozřejmě je to pojem literární nebo filmový. Takových hospod určitě po Praze bylo mraky. Faktem je, že Jedová chýše vznikla, vlastně funguje už celé 19. století takřka, ale především jako studentská hospoda, protože v okolí
nebuď zklamaný, ale v okolí vznikla všeobecná nemocnice, první porodnice tam vznikla, v Kateřinkách v roce 1820 první blázinec a zřízenci, studenti, vlastně to byla jejich hospoda. No takže tam nechodil Rada 20 si pro takhle pro to platilo celé 19. století. Přibližně v 80. letech se do té doby, řekněme do 80. let tam čeští a němečtí studenti žili v celku v harmonii, ano. Byli, radovali se bez rozdílu jazyka. Od 80. let se ta hospoda stala takovou nechvalně známou putikou, ve které se scházely buršácké spolky, to znamená spolky nacionalisticky orientovaných německých, tím myslím etnicky německých studentů. Nicméně posléze ve 20. století je začala vytlačovat vlastně česká klientela, ta klientela, kterou si dneska představujeme a známe z Rady 20. A to už se tam děly věci, ano. Jo, a třeba? No většinou to bylo jenom pár facek a rušení nočního klidu. Nebyla to velká literatura, nebyly to velké případy. No dobře, a takhle jsou i jiné domy, které se proslavily. Mě třeba strašně zaujalo, jak jsem se dočetl v té knize, že pražské bordely, veřejné domy... To jsem se taky chtěla zeptat. Že vás to tak zajímáš? Tak no, na kterou stranu mám mluvit? Počkej. Mě tady zaujalo, že se tehdy licence na provozování veřejných domů udělovala konfidentům, těm nejlepším. Když poctivě udávali a hodně... tak se vysloužili licenci na provozování veřejného domu. Byla to taková odsouzení hodná, alespoň z morálního hlediska praxe, jo. Že zasloužili spolupracovníci rakouské policie získávali koncesy k provozování veřejných domů. Tahle praxe nicméně trvala jenom do konce 19. století, pak na přelomu 19. a 20. století se od ní odstupovalo. Ve chvíli, kdy došlo k vraždě, kdy právě jeden z takových jako koncesionářů napadl v opilosti poklidného obchodního cestujícího. Tak se to přestalo. Tak se s tím postupně přestalo. Je třeba říct, že ty majitelé... Že pak už udávali jen tak. Ona to byla asi jako docela dobrá živnost, protože například majitel... nevěstince v Platnerské ulici ještě před asanací byl natolik movitý, že pořídil dva z nejkrásnějších aktů Josefa Mánesa, Jitro a Večer, které jsou dneska v Národní galerii. Takže to byla taková... Mánes potřeboval peníze, měl dluhy. No. A to ani netočil film žádnej. Měl jedinou podmínku, že ty obrazy nesignoval teda jménem. Signoval je nějakým písmenkem. Není jo, tam takhle, podpis. Ale... A dostal za to teda penízky a dneska to máme tam. No, protože jsme zmiňovali Radu 20, nebo kterého známe z příběhu, nebo říčních lidí města pražského, což ale je literární jméno, protože ve skutečnosti se jmenovali jinak. My tady máme fotografii. Literární jméno Jiřího Marka z jeho fenomenálního cyklu říčních lidech, který pak samozřejmě nejvíc proslavil seriál a jasně. A následné filmy. Jeho předobrazem byl z největší pravděpodobností vrchní a od roku 1930 i vládní rada Josef Vaňásek. Byl to šéf pražské kriminálky 4. oddělení té čtyřky, jak se neustále opakuje i v seriálu a ve filmech. Policii nastoupil v roce 1904. Ve 20. letech byl zástupcem tehdejšího šéfa Josefa Knotka a ve 30. letech se stal šéfem pražských kriminalistů a zůstal jim až do své smrti v roce 1938. A tohle to byly jeho dopadené případy? Tohle, tady ta fotografie, já bych se neměl smát, teda musím říct, že... Budeme mluvit o mordech, pojď. Právě. Já jsem... Tak je to strašný, nesmíjte se. Ne, vážně, protože já když jsem psal o těch mordech, které jsou staré 120 let, 100 let, 80 let, tak jsem často čerpal z dobových záznamů v novinách a časopisech. A samozřejmě
ten dobový jazyk tomu dává rozměr, který je vlastně často úsměvný a nedá se nic dělat, člověku to přijde vtipný. Ale musí si neustále uvědomovat to, že jako ta ošklivost, ta vražda byla tehdy úplně stejná, jako je dneska. Já vidím, že to je ošklivý stejný člověk, co proved. No dobře, takže... To není ošklivá. Tady to je... Ale určitě něco ošklivého udělala. No, ona je vystresovaná, protože to je focení na té policii už. Takže, takže se asi netváří až tak přirozeně. Ale je to jeden z případů, který mimochodem inspiroval seriál. Je to událost, ke které došlo v roce 1933, kdy manželé Vyleťálkovi Marie a Jaroslav zavraždili tatínka tady paní Marie. Stalo se to tady zase kousek odtud na újezdě. Pacha, špete domů, tady to je spíš náš čtvrt. Tatínek, knihař jménem Josef Kajetán Tyl. Co? A je to skutečně tak. Pana Josefa Kajetána Tyla zavraždili. Marie ho uškrtila, ale co na tom bylo zvláštní, k té věci došlo v březnu 1933. Oni bydleli v jedné místnosti, ve které byla kuchyň, už tam spali. Ještě měli dvě podnájemnice, jak bylo tehdy zvykem. Ty v okamžiku vraždy nebyli doma. A oni toho nebohého dědečka nacpali do výklenku za kamna a celý rok ho tam měli, polévali ty ostatky hašeným vápnem, lisolem. Je to věc, která se zdá z dnešního pohledu úplně neuvěřitelná. V tom bytě se ale bydlelo. V tom bytě bydleli oba manželé Vyleťálkovi a bydleli tam dvě jejich podnájemnice, které neměly o ničem ani tušení. A tam někde za nějakými dvířkami se sušila mumie. Ano, ano. Do takovýho, taková my to v knížce máme na obrázku. Byla to taková, já nevím, jak to nazvat, skřínka, malá spižírna. Je to neuvěřitelná věc. A když se posléze paní Vyleťálková, Marie, stěhovala do Provaznické na Staré Město, tak se poradila se sousedkou. To byla jistě... Sousedská solidarita asi fungovala od jak živá. Ta jí poradila, ať teda nacpe tatínka do vaničky. Vaničky zase zalili nějakým vápnem nebo čím. Najala si povozníka. Jak jinak, když dochovala to se i to, že převoz stál 40 korun. Povozníkovi řekla, že je to těžký lustr, takže má být opatrný, křehké, neklopit. A přestěhovala do sklepa v Provaznické ulici. Na všechno se nakonec přišlo. Marie Vyleťálková dostala 25 let vězení. To mě zaujalo taky v té tvé knize, že tehdy se dávaly relativně nízké tresty, tohle je samozřejmě extrém, ale co tehdy fungovalo, jako u soudu se dalo říct na, řekněme přilepšenou, že když byl člověk hodně pod vlivem alkoholu. Tak to byla polehčující okolnost. Skvělá doba. A když byl... A tahle... Že nevěděl, co dělá. Nejsem právní historik, ale tady ta věc trvala poměrně dlouho. Strategie obhajoby v mnoha soudních procesech se skutečně zaměřovala na to, prokázat, že vrah nebo pachatel nějakého ošklivého činu byl úplně na mraky a vůbec nic si tudíž nepamatuje. V tu chvíli ty tresty byly často úplně minimální, jeden, víte, dva roky. Z dnešního pohledu úplně nepochopitelná věc, ale je třeba říct, že těch nepochopitelných věcí bylo víc a to říkám i přesto, že já osobně si třeba dobu toho pozdního Rakouska, těch pozdních let monarchie celkem idealizuju. Myslím si, že dlouho na ní bylo nahlíženo jako velmi, velmi nespravedlivě a teprve, když ty lidi zjistili, co zažili ve 20. století s nacismem, komunismem, tak jim došlo, že ono to vlastně nebylo tak špatný. Jo? Ale to bylo například, já tam popisuju jeden případ z roku 1901, kdy manžel starší si vzal 17-letou dívku. Či jak starší byl? Tak 30. Ty bláho. Pokračuj. Já jenom chci upozornit, že novináři v téhle době píší o 40-letých lidech jako o starcích a stařenách. Jo. Ale dívku, kterou zavraždil a schopný obhájce dosáhl jeho osvobození jenom proto, že prokázal,
Ne, že mu byla nevěrná, ale že mohl mít důvod žárlit. Prokázal, že dívka se sešla se svým bývalým milencem na 10 minut na Karlově náměstí v parku a jeden z jejich podnájemníků vypověděl před soudem, že byla koketní a často koketně navazovala vztahy. Na základě toho porota, složená ze samých mužů, rozhodla o tom, že dotyčného muže osvobodí. Krásný. A v novinách se dokonce zachovala notická závěrečná taková pointa toho příběhu, že nadšený dav mužů odnesl vraha na ramenou až domů. Nádherný. To byly doby. No, nevím, jestli nádherný, ale... No každopádně, ale... aspoň takhle, když to vyprávíš zábavný. Děkuji, já se budu těšit další tři díly, jsi říkal, že máš připravený příběhu. Rád bych zpracoval Staré město, no já... Já vždycky říkám, že v každém životě je člověka, který není vůbec známý, že každý z nás vlastně zažije nějaký jeden příběh, který stojí za zaznamenání. Ty lidi často si to sami neuvědomujeme, nebo ti, co ho prožijí, že si to sami ani neuvědomují, ani si třeba to netroufají popsat, ani vypravovat, ale prostě každý, i ten na pohled sebe míň významný člověk, prostě zažije nějaký jeden velký příběh a stojí za toho hledat. Takže prosím vás, snažte se, ať můžete skončit v knížce Dana Hrubého Pražské mordy. Já ti děkuju. Dan Hrubý. Děkuju.